Dobrý den. Dobrý den. Čau. Ty jsi to tak zaprašené? Stojí to 200 dole, nejezdím s tím, chápeš? To je víkendovka, čistě jen na víkendu. To jste moc hodný, že jsi s tím vyjel. No já bych to nebral, kdybych to fakt nechtěl. Jako ale tam jsou jiné? Tam ne, na inzerátu jsou všechny stejné. Já je mám, já jsem chytl defekt. Dva. Defekty. A nedriftoval jste s tím autem nikdy? Já to nechci driftěka, já chci si to dělat pěkně. Ne, to je na víkendy prostě. A to opravdu nesedí, tam bylo o 100 000 víc kilometrů. No tak a kolik tam chceš? Řekni číslo a s tím odjedeš prostě, to není problém. A jste tu kouřil, to je propalené ta sedačka. Já jsem nekuřák, takže... Chápu, já taky. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Here we go at the top of the class on a roll and it's time to run it up, yeah you know. Maxed out, put the pedal to the flow, hey, on a roll. Čau, vítám tě u nového videa. Dneska se nacházíme v Jomaxu u Peti Matušíka, který nám poskytl azyl, protože venku je zima. A my jsme se rozhodli, že ti natočíme takové krátké review o Evu, protože pořádně ho ještě nikdy neviděl zblízka. A dneska si i řekneme, nakolik by vyšel takový karbonový body kit. Takže jdeme na to. Úplně první bych začal asi tím polepem, protože když jsme vytvářeli vůbec tu skicu, tak spousta lidí říkalo, že to je úplně otřesné. Já jsem byl pořád takový jako 50 na 50. Spousta lidem se to samozřejmě i líbilo, ale všichni mají pravdu v jedné věci, a to je ta, že naživo ten polep vypadá mnohem, mnohem líp. Já jsem z toho měl fakt obavy, protože je tam dost šílených barev a ještě do toho ten medvěd vlastně z Forza Horizon 5. Celé to vlastně vzniklo tak, že Forza Horizon 5 má limitovaný ovladač přímo k Forze a je žlutý a je posprejovaný růžovou a modrou. Tak vlastně vznikla celá přední část toho auta. Jsou to vlastně fleky, které imitují ten ovladač. Máme tam vlastně v tom logo Forza Horizon 5. Plus jsme na to čelní okno se rozhodli, že na obrovské celonítko nalepíme taky Forza Horizon 5, aby to vypadalo fakt jako ze hry. Ono to tak i docela vypadá, a když to jde po cestě, tak to vypadá, že to je hra, i když jsme vydávali nějaké fotky. Vlastně první fotku, kterou jsem vydal s Evem, tak to vypadalo vyloženě jak screenshot ze hry. A někteří si to i mysleli, že to je screenshot ze hry. Takže to předčilo mé očekávání. Co se týká toho medvěda, tak ve Forza Horizon 5 vlastně vznikly reálně na těch domech, které skenovali, vznikly malby od různých umělců. A jeden z těch umělců dal přímo jakoby práva k tomu, že se může užívat medvěd a lev, dvě takové jeho kresby. A my jsme si vybrali toho medvěda, protože nám tu úplně nejvíc sedl na to auto. A dost to i rozzářilo celou tu zadní část. Samozřejmě nebudí to úplně jako respekt, jako by to podle mě mělo budit. Ale v celku to vypadá to fakt super. Padala spousta otázek, jestli tam ten polep zůstane, anebo jestli ho budeme dávat pryč. Ten polep už by tam nemusel být, ale já jsem se rozhodl. Proto jak to vypadá v reálném životě. Je tam ten polep určitě nechám, chtěl bych ho tam nechat až do konce příští sezony, chtěl bych s tím objezdit co nejvíc srazu a chtěl bych slyšet i vlastně váš názor potom naživo. Ještě než se vrhneme na ty karbony, tak já bych chtěl ještě do toho polepu dodělat potom nějaké detaily na to zadní okno. Tady ze spodu křídla bych si chtěl dolepit nápis Mexiko, protože je to celé inspirované Mexikem. A nad výfuk mě napadlo, že dáme 3 chili papričky, které budou jako znázorňovat to, že to pálí. Takže tohle si ještě budeme dodělávat, určitě to tam půjde vidět. Myslím si, že to tomu dodá takový jako punc těch úplně těch malých detailů, protože ty maličkosti tam potom tvoří úplně celý ten celek. Co mě docela baví, tak my jsme vlastně s klukama, když jsme lepili ten design, tak jsme přelepovali ty folie přes sebe a díky tomu tam vznikly takové hranky přímo v té růžové, protože pod tím je ta modrá, tak ona se obkopírovala. A je to vlastně úplně po celém autě. Když se na to vlastně zadíváš potom úplně z detailu, tak to vypadá
vypadá fakt dobře. Spousta lidí si třeba vyřeže samolepky, schová si je pod folii a na to natáhne nějakou barvu folie a ono to z toho krásně vyleze. Je to takový malý detail, ale vypadá to super. Tak, pojďme se vrhnout na ty karbony. Byl to proces, který trval kolika? Před tak 4 měsíce, 5, asi možná i díl, že? Jako celek. Celek to bylo minimálně 5. Já si myslím, že máš pravdu. Prostě okolo půl roku to asi bude. Úplně se všema přípravama, se všema Skypama a se všema věcma. Podstatné je to, že v Morena Carbon mají i inženýry, kteří se vyznají v aerodynamice a tady těch věcech. Takže není to úplně tak, že jsme to jako splácali a nazdar. Jsou tam mega šikovní, navrhovali to i podle toho, aby to fungovalo nějakým způsobem. A dodělávají tam i různé detaily. Třeba jako na tom splitteru, tak na něm udělali takovou krásnou jenom decentní vlnku. A udělali tady tyhle, já jsem říkal, že to přední lipo na nich úplně nechám. Udělali tady tenhle vlastně zásek, plus tady udělali tu vlnku na tom nahoře. Je to úplně kompletně celý plat karbonu, takže je to dost bytelné a dost velké. A bylo to potřeba i kvůli rychlostem, protože když jedeš rychleji, tak samozřejmě tenký karbon nebo tenký plast, když jsem tam měl předtím, tak se docela často rozvibroval. Můžeš si všimnout, že tady nemám teďka hrazdičky, protože nejsou třeba. A je to vlastně protažené i kousek pod motor. Tohle bylo asi nejtěžší a je to největší kus vlastně ještě s Prahama. Co se týká těchto střížek, tak my je chcem do budoucna i vytvářet nějakým způsobem univerzální, že si jako tady tenhle úhel vyřežeš podle toho, jak by si chtěl na autě. A celé jsme to konstruovali tak, aby to spadalo jako s těma střechama dohromady a tvořilo to prostě celek. Samozřejmě to tvoří nějakým způsobem nějaký aerodynamický prvek. Plus je to uchycené ze spodu, protože jsme dlouho uvažovali, jak to tam uchytit, aby to nešlo moc vidět. A nakonec jsme to vymysleli packama na JDM podložky. Takže jediná věc, která se vlastně navrtala na celém tom autě, je přední nárazník. Protože zase padala spousta otázek. A ty to auto zničíš a je to klasika. To auto se dá demontovat do hodiny a uděláš z toho úplně stock Evo, které bude vypadat tak, jako když vyjelo z fabriky. Samozřejmě folie se dá taky úplně bez problémů sundat. I to je můj plán, že to jednou celé sundám a bude to zase úplně normální auto. Ale v tuhle chvíli se mi to strašně líbí, je to agresivní a baví mě to takhle. Ještě pořád uvažujem, jestli tady na těch výstupkách nahoru vlastně na splitteru i na Prahách tam teďka sundané, tak jestli tady budeme dělat tyhle packy, o kterých Peťa Matušík ještě neví, on tady stojí za kamerou, jestli je budeme dělat z hliníku nebo z nějakého jiného materiálu. Teď je to udělané na 3D tiskárně na test, buď to tady budeme dávat, budeme to uchycovat, anebo to necháme tak. Báli jsme se, že by to mohlo nějakým způsobem vibrovat, ale nevibruje to. Takže ještě uvidíme. Já jsem to i chtěl spojit celé jakoby s autem i ty Prahy, aby to jako tvořilo takový tunel pomyslný, ale ještě uvidíme. Na těch Prahách jsem to v tuhle chvíli sundal, ale je na nich cítit, že jsou míň pevné samozřejmě. Takže uvidíme, ale asi to tu dáme zpátky. Protože předek je vlastně jakoby dutý, je to dookola udělané. Tyhle ploutvičky jsou taky, ale Prahy mají ze spodu jakoby normálně hranu. Takže nejsou jako duté úplně celé. Samozřejmě tohle je. Na co ještě čekám? A mám tady svůj upgrade a la americká páska. Tak vylámali jsme všechny ty čudlíky, což je úplně běžné. Když vytahuješ plastové čudlíky, že je všechny polámeš. A na Evo je to docela problém je sehnat, takže mám je objednané. Budeme je tam dávat, ale ještě pořád na ně čekáme. Ty Prahy nejsou jako jeden kus, ale je to vlastně ze 3 kusů. Je ta spodní část a tady k tomu je dodělávána ta vrchní. Já bych do budoucna chtěl, řešil jsem to i s Randolfem, už když jsme vůbec ten design navrhovali, tak, že bychom ty Prahy neudělali tak dlouhé, ale zkrátili je a vytáhli je až po sem. Co by mě zajímal i tvůj názor, jestli by se ti to líbilo, kdyby to bylo jako zkrácené a bylo to takhle vytáhle až sem. Protože na spoustě aut v zahraničí to tak je a já jsem si nedal říct, nakonec jsem to nechal takhle a možná bych to i změnil, ale teď už to necháme tak. Co jsi říkal, Peťa? Peťa říkal, že to nevibruje, protože to auto nejezdí, ale to není pravda. A já jsem Peťo hlavně letos říkal, že jestli nasněží, tak ho vytáhnu na sníh. Takže nevytáhneš. Jestli nasněží, tak jo. 2022. No 2022, no. Pokud nasněží, tak z toho sundáme ty Prahy a ty karbony a vytáhnu to na to. Vytáhnu to na sníh. Mám tu už nové zimáčky nachystané, takže... Fakt? Já to hecnu. Protože stejně,
To je dost podstatná informace, když jsme u toho, tak celý předek, nárazník, kapota i blatníky budou nejspíš do laku, až sundáme z toho tu folii, protože je to otryskané od kamení, z toho, jak to jezdí. V garáži, myslíš? Jakože by na to házel kamínky, jo? Ne. Je to otryskané od kamení a chtěl bych to zase dát do pucu trošičku. On je to vlastně 4 roky od té renovace a už se tam objevují sem tam nějaké místa, které už bohužel chcou popravit. Ale to je úděl japonských aut, že, Mariane? Z toho důvodu bych si nekoupil japonské auto. Japonské auta jsou skvělé. O ně musíš pečovat a milovat je. Je to tak? A mám pocit, že aj máš levý zadní blatník, že tam máš úplně jako vyprasklé. Jako... Levý zadní blatník už je taky špatný, jo. To je, protože s tím jezdím. No, to sorry, na to otáhovce. A dost. A ty kamínky. No, každopádně by mě zajímalo, protože já jsem to vlastně nikdy s nikým neřešil, nebo jsem to neřešil jakoby v komentářích a tak, ale zajímal by mě názor i třeba na ty Prahy, co si o tom myslíš ty, jako takhle z dálky. Zajímá mě, jestli se ti to líbí, nebo jestli bys to nějak změnil, nebo jestli bys to nechal tak. Co se týká té zadní části, auta, tak jsme dlouho uvažovali, co s tím, a úplně celý ten nadstavec toho zadního narazníku je v celku. A když to kluci dělali, tak jim blbnul skener a naskenovali si nechtíc o jednu tu lopatku míň. Takže jsem tam přijel, měli připravený celý ten kus a nasadili jsme to tam a bylo to vlastně někde tady. Tady to končilo vlastně celé. Takže tohle je úplně celý jeden kus. Tady samozřejmě ty nástupky nahoru jsou zase jakoby odjímatelné a to, je to proto, kdybych je chtěl změnit. A jinak je to vlastně kompletně celé udělané. Tady zůstaly ty originál žábra, nebo ty ploutve, akorát jsme je zvětšili o nějakých třeba 60-70%, takže je to takhle agresivnější a za mě to působí mnohem líp. Samozřejmě tohle není sedmičkový nárazník, ale je devítkový, proto tu jsou tyhle ploutve, za mě sedmičkový nevypadá vůbec dobře a proto jsem i volil při renovaci ten devítkový. Moje nejoblíbenější část auta, a zase se kolem toho vedlo spousta debat, originál křídlo versus tenhle headcutter. Ten headcutter byl o nějakých 15 až 20 cm užší, když jsme to poprvé tam zkoušeli dát. A já jsem říkal, že ho zvětšíme o tenhle kus, aby to bylo pěkně s liniema toho auta. Padly samozřejmě i nápady, že měl by ten headcutter ještě větší, takže mě zajímá tvůj názor, jestli bys ho ještě zvětšil, nebo jestli je to podle tebe takhle OK. A samozřejmě zase kluci to navrhovali tak, aby to mělo nějakou aerodynamickou funkčnost. Trošičku jsme se inspirovali i Voltexem, křídlem, které je spuštěné vlastně jenom dolů. Takže jsme to podle toho i jakoby dělali. Tyhle výpalky, které dělal Peťa a poslali nám je kluci, tak nám je poslali z moc tenkého materiálu. A když jsme to tam dali, tak regulérně to křídlo dělalo celé takhle, úplně kompletně. Ty jsi říkal, Peťo, že by to mělo být z kolikátky? Jako jo, určitě. To se brutálně zpevnilo. Ale myslíš, že ta tloušťka jakoby teda stačí, jo? Tak to už je přestřel. Já bych to chtěl zvednout, my jsme se s Peťou i bavili, že tuhle konstrukci jakoby navýšíme trošičku, ale teďka jsme to nechali takhle. Každopádně, jak říkám, my když jsme tam namontovali, tak jsem jel a to křídlo jako brutálně se to hýbalo, nemělo to absolutně pevnost. Tak jsme koupili na moje klasické ocelové lanka, tady sponky, natáhli jsme to přes očka a ani se to nehne. My jsme to nechápali upřímně, že to udělá až takový rozdíl. Za prvé, za mě to vypadá super, a za druhé to fakt brutálně zpevnilo. Že, Hane, to byl úplně extrém. To se... Hane, ve svém tom. Když jinak nedáte, kluci. Takže to brutálně zpevnilo celé to křídlo. Je to fajn. Ale zase to jde slyšet. Jde to slyšet, no. Jakože čím víc zrychluješ, tím víc to je slyšet. Na odtahovce, když jdeš. No, na odtahovce. Především. Hej, co děláte? Já s tím nejezdím na odtahovce. Jak to dojelo sem? 8 kilometrů to ujelo po ose. Jelo to po ose. Já ti říkám, že napadne sníh, vytáhnem to a půjdeme s tím jezdit. I s tím křídlem? Křídlo tam necháme, jenom ty spoilery, ne, protože to je splittery, protože vím, že bych ho očesal. A to nechci. Každopádně plány do budoucna jsou takové, že určitě v nějakých dalších videích, krom toho, že budeme jezdit, tak si auto i zvedneme, podíváme se, jak vypadá ze spodu po těch 4 letech. A až sundáme ten polep, tak se vrhneme i do opravy toho lemu. Ono to tady nebude asi teďka vidět. Jo, je to tady vidět. Už to leze ven. Bylo to nejspíš
úplně ne 100% ošetřené tak, jak mělo, protože druhý je samozřejmě v pořádku. A vylezlo to ven, nedá se nic dělat. I tady na dveřích už to začalo prostě vytahovat se trošičku jako roze. Ale s tím se nedá nic dělat, to je prostě staré japonské auto. A já se těším, až to zase dáme úplně všecko dokupy. Ale pak mi zase bude s tím líto jezdit, takže teďka si to nejvíc užiju a budu s tím jezdit, co to půjde. Paradoxně, však v Praze jsem tomu dával čočku. Na co máš jdeš kam? Odpálíme to pak. Na co jsi to kupoval? Když jsme byli s Kazmou točit, tak jsem tomu dával fakt čočku. Jak říkám, je tady spousta věcí už třeba i popravit, upravit, zlepšit. A co nás ještě čeká v blízké době, tak je to, že natáhneme PPF-ka na všechny ty karbony, aby byly ochráněné co nejvíc, protože samozřejmě tady od koho to dostává docela pecky. Už tady sem tam jsou takové jako bouchanečky a to já nezvládnu na tom karbonu. Takže ho natáhneme celé do PPF-ka, které by to mělo nějakým způsobem chránit. Budeme obnovovat i keramiku, budeme to kontrolovat ze spodu a uvidíme, jestli tam budeme dělat nějaké další upgrady. Teď otázka, na kterou se ptá spousta z vás, nakolik vyjde takový karbonový, ne bodykit, ale ve své podstatě doplňky. Je to hrozně specifická věc, protože tohle je jenom jeden kus, nevyrábilo se jich víc. Kdybychom to brali tak, že kluci z Mureny přijeli, naskenovali to, vyrobili na to ty formy a dali to celé dokupy, tak se bavíme okolo 10 000 euro. S tím, že pokud by to samozřejmě bylo víc kusů, 10, 20, 30 kusů, tak ta cena jde mnohem, mnohem níž. Já vím jenom, kolik strávili nad tím zadním nárazníkem a to bylo jako něco neskutečného. Takže, tak jak to tady vidíš, těch pár karbonů, tak standardně, pokud bys chtěl vyrobit takhle jeden kus, tak se bavíme o 8 až 10 000 eurech, které by to normálně stálo. Možná si říkáš, že těch 10 000 eur je fakt hodně, ale musíš si uvědomit to, že nad tím strávil tým lidí spoustu času, spoustu práce, karbon není taky úplně nejlevnější a jak už jsem říkal, je to jenom jeden kus, kdyby toho bylo víc, tak cena je samozřejmě úplně někde jinde. Tak jo, tohle je k dnešnímu videu úplně všechno, pokud máš ještě jakékoliv další otázky, klidně piš do komentářů pod tohle video a díky, že se dodíváš do konce. Vidíme se u dalšího videa. Zatím čau!